Krásný den, vážení a milí posluchači. Vítám vás u Bleskových zpráv. Dnes máme 25. března 2020 a vy uslyšíte svět při středeční ranní kávičce Terezy Spencerové a neb informační doplněk hlavnímu proudu. Průlet koronavirovým světem, který zavírá hranice, zastavuje pohyb a nutí vlády hledat hromady záchranných bilionů. Německo na obnovu ekonomiky vyčlenilo 750 miliard eur a je to prý jen první z řady záchranných balíčků. Koronavirus sice otřese globální ekonomikou jako takovou, ale faktické zastavení výroby v eurozóně vyvolá ekonomickou krizi, jakou kontinent ještě nezažil, avizuje Bloomberg. Restriktivní opatření už dopadly i na Norsko, nejbohatší skandinávskou zemi, kde nezaměstnanost přeskočila 10%, což je nejhorší situace od druhé světové války. Uzavřením podniků, které nejsou považovány za životně důležité, přišlo z hodiny na hodinu o práci také milion Australanů. Ukrajinský Zelenský žádá Čínu o další pomoc. Zatímco WHO věští, že USA mají našlápnuto k tomu, aby už co nevidět vystřídali Evropu v pozici hlavního epicentra, Trump do toho už ani nezastírá, že v první řadě chce zachraňovat Wall Street a korporace a lidi až potom. Nad ránem se Senát s Bílým domem shodl na záchranném balíčku ve výši bezmála 2 bilionů dolarů. Trumpova podpora poskočila na rekordních 49%, přičemž 60% Američanů schvaluje, jak se jeho administrativa postavila ke koronaviru. Kalifornský penzijní systém pro státní zaměstnance během jediného měsíce přišel v krizi o 69 miliard dolarů. Joe Biden, čím dál víc ztracený ve svém světě, nicméně na Trumpa útočí, že se chová jako prezident. Bizarní. Celkový počet nakažených ve světě překročil 400 tisíc. Model Oxfordské univerzity přitom naznačuje, že nakažena může být až polovina Britů. Evropská unie situaci v Itálii zcela očividně podcenila a s propuknutí epidemie zprvu vyněla tamní zdravotní systém nebo zvyklosti italské natury, vysvětluje bývalý ministr zahraničí Franco Frattini, proč se Řím rozhodl hledat pomoc jinde, mimo jiné i v Rusku. A najednou vidí, že podobně postižené jsou i jiné země. Americká armáda v Itálii místním úřadům předává polní lůžka a další zdravotnické vybavení. Počty mrtvých v Itálii příliš neklesají a šéf italské civilní obrany odhaduje, že na každý potvrzený případ nákazy může být 10 případů nezaznamenaných, takže skutečný počet nakažených Italů může sahat k 640 tisícům. O tom, že reálná situace bude mnohem horší, mluví i moskevský starosta Sobjanin. Ve Francii se bez ohledu na epidemii minulý víkend konaly místní volby a někteří členové volebních komisí si stěžují, že při nich byli nakaženi, anebo že už nakaženi byli a mohli pro změnu nakazit voliče, byť jich nepřišlo k urnám kdo ví kolik. Karanténa by ve Francii měla trvat ještě alespoň 6 týdnů. Čína dnes opětovně otevírá provincii Chupej, původní epicentrum epidemie. Čínské fabriky non-stop vyrábějí plicní ventilátory, protože prý není na světě země, která by je nechtěla. Míří do Itálie i do USA, kde Trump vyzval General Motors nebo Teslu, aby ventilátory rychle začaly vyrábět také, a požádal Jižní Koreu o pomoc, která prý roušky a ventilátory do Ameriky pošle, tedy pokud jí nějaké zbydou. Pomoc spojená státům nabídlo i Rusko. Španělsko s 2700 oběťmi žádá o pomoc NATO.
V USA už se objevila hromadná žaloba, která po Číně kvůli koronaviru požaduje 20 bilionů dolarů. Trump mezi tím v celku nečekaně přestal o koronaviru mluvit jako o čínském viru. Británie, Evropa, Mezinárodní měnový fond i OSN vyzývají Ameriku, aby v časech koronaviru zrušila své sankce proti Íránu a dalším trestaným zemím. Írán do toho odmítl pomoc Lékařů bez hranic. Nejspíš jim po jejich spolupráci s Al-Kaidou v Sýrii nedůvěřuje. Washington mezitím dál viní Teherán z šíření koronaviru ve světě. Maďarská opozice odmítla prodloužení mimořádných pravomocí vlády až do ukončení mimořádného stavu. Vyřešíme krizi, tedy koronavirovou, i bez opozice, vzkazuje Orbán. Současně v zemi prudce roste prodej zbraní. Když to nedokáže prosadit vláda, my ano, konstatují gengy ve slamech brazilského Ria k porušování vyhlášeného zákazu vycházení. Čtyři vojáci NATO, kteří nedávno dorazili a jejichž národnost zatím nebyla zveřejněna, byli v Afghánistánu pozitivně testováni na koronavirus. Dalších asi 1500 vojáků a civilistů je na pozorování. První tři nakažení jsou i na palubě letadlové lodi Theodore Roosevelt, která je aktuálně v Jihočínském moři. V řadách amerických vojáků sílí kritika, že velení koronavirus, který už zrušil i obří manévry NATO Defender Europe 2020, hrubě podcenilo. Na americké základně Al-Taji nedaleko Bagdádu se prý ozývají další exploze. 30 českých vojáků z Iráku je už dočasně stažena domů. Turečtí vojáci v kurdistickém Idlíbu se už po třetí za týden stali terčem útoku ze strany nominálně spojeneckých džihadistů, kterým se nelíbí, že je Erdogan před týdnem v Moskvě fakticky prodal. Turecké sliby, že džihad spacifikuje, dostávají znovu těžké trhliny. Trump tvrdí, že Erdogan je připravený domluvit se s Kurdy. To jako fakt? Trump vyzývá Saudy, aby navýšili produkci superlevné ropy a vytlačili z globálního trhu Rusy. Prý to ale mají udělat tak, aby současně neuškodili superdrahým americkým frackingovým producentům. Fascinující. Nejbohatší muž planety Jeff Bezos, jehož majetek převyšuje 100 miliard dolarů, zřídil za 25 milionů fond a vyzývá daňové poplatníky, aby do něj přispívali na přilepšenou 800 tisícům zaměstnanců jeho Amazonu. Fascinující. Jo, a virus našli už i na velikonočním ostrově, není kam uprchnout. Tož tak o Terezi Spencerové a současně i ze studia Kladno, odkud se s vámi loučí Soňa Zikmundová a Martin Dukát. Mějte se moc fajn, dávejte na sebe pozor, nikam nechoďte, seďte hezky doma na zadečku a mějte se fajn. Brzy naslyšenou. Vážení posluchači, ještě tady máme jeden bonus od Zdenka Chytry o tom, co se dnes děje v Německu. Takže jdeme na to. Bundestag právě jedná o 160 miliardách eur na překonání koronakrize. Kromě Die Linken nepožaduje nikdo povinnost nosit ochranné prostředky, aspoň u záchranných složek. Lidé mají mít online přístup k podávání žádostí o finanční pomoc, sociální dávky nebo příspěvky na bydlení, a to ve zrychleném a jednoduchém řízení. Malým podnikatelům má být vyplácena pomoc do výše 15 000 euro. Bundestag dále vyzval k solidaritě mezi lidmi,
pronajímatelé podnikatelských prostor mají snížit nebo odpustit v době krize nájemné malým podnikatelům. Dále v Bundestagu zaznělo, že v roce 2012 již Bundestag diskutoval o hrozbě a postupu v případě vypuknutí pandemie a jasně se prokázalo, že Německo není na takovou situaci absolutně připravené, a to ani ekonomicky, ani zdravotnicky. To jsou hlavní body. Tento balík opatření se bude schvalovat dnes odpoledne a Zdeněk nám dá vědět, jak to všechno dopadne. Takže to je taková jedna zpráva nakonec. Mějte se fajn a dobrou noc.